Jo, tak to je lepší na nájezdy jak já normálně. Jo, tento čape, to je něco. Je tam no, je tam. Pojď, pojď, Benco. Ježiši, to je nádhera. Já už vím, proč Benco nehrál, protože on potřebuje mě na tom křídle. Hey, buddy. Hey, how do you feel? Feel better than goalie. Já si myslím, že to bude super. Doufám, že mě nikdo teda nevyndá. Ale dneska to vidím, že dám tak dva góly minimálně. Já budu takový hrotový útočník, já budu takový... Já to nebudu říkat. Milan Bloch. Tak jdeme na to. První pravý křídlo. Tak co je? Hej, Bourák, s tebou hrát nechci, ty mi nenahraješ. Pískej! Pojď to hodit. Hej, ty budeš centr, jo? Tak ale vyhraj něco. Vyhraj nic moc, ale bez můžu na ty hodit. Si věříš? Počkej, já dám hned góla, jo? Hele, budu mít víc bodů, jak chci za celou sezónu normálně. To uvidíš. Hej, onej! Jako ve Zlíně, dopředu. Jo, nepříjemný obránce tam, mají tam nějakého vojáka, ty vole. Dej to! Hej! Ty p***o. Čeká se na první gól. To je na mě. Je to na mě, no. Akorát neumím přijmout toho do backendu. To je, střídáš, jo, řízeň. Hele, dobře, Mertlík. Máš řízeň, jo. Tady není pivo. Dej góla! Hezky! Reky, hejbej se! Tady to je na volném bruslení. Ale já si myslím, že tohle Honey mu vyhovuje, tohle hra. No já půjdu na led za chvilku, ale. No, Dominik půjde na led, jasně, ale Dominiku v tomhle útočném dresu, jak se ti líbí? No líbí se mi to, je to zábavnější jak v bráně. V bráně tě to tolik nebaví. Tady můžu dávat góly. Už jsi nějaký dal, zatím je to 0-1. Nedám, teď ho dám, slibuju. Slibuje, slibuju. Slibuješ, jo? Jo, slibuju. Tak Dominik Vavlát nám slibuje, že dá gól, tak ho pustíme na led. A jestli nesplní slib, tak co? Tak uvidíme. A to by mě tam musel někdo pustit, ty vole. No. Tonda, tady střílí góly. To by mu šlo. Hej, Šuli, odevři mi. Jdu na led. Tak pojď. Tak hraj. Tak není tak dobrý, no, jak jsem si myslel. No, no, jsem to říkal. Ale do tandemu. Hej, hej, byt! Nádherně. Ale jak ho najdu. Ježiš, to je krásný. Hele, a gol. Ježiš, to je blb. Mu nedal gol. Ty seš nějaký přesnej, ale. Hele, hraj, ne. Tak pojď. Venca Adamec. Beránek. Na Vencu. No, nádhera. Venco, hop, hej. No, my si mě tady hlídají, ale už. Na bránu! Góla jsem dal, to je dobrý. A už bych šel zase na let, už mám jako... Už, se, no, už mám energii, ježiši. Už mám energii, no. První třetina za náma, 3-3. Nebude to sranda, no. Jako... Není to vůbec jednoduchý hrát tady s tím ansáblem. Mě nemůže urazit nějaká žába z Boleslavy, ne? Co děláš? Běž střídat! Hezky jsem mu to nahrál. Hele, asistence! Já to říkal!
Já jsem to říkal, že budu mít asistenci, ty vole. To je na obránce, jo? Že bych to tam poslal z vole. Ježiš, to jsem to přečet, to je nádhera. Hele, s pourákem, Chicago Blackhawks. Jsem mu tam... Nestíhám, kámo. Haló, tady. Pouráku. Dolů! Kam si mi jede? Teď půjdu do bloku. Hele, a teď. To je dřevák. Pod sebe ne. Ne, nebudu střídat. Jedem, šéfe. Tak pojď. No jo. Já nepojedu. Ale někoho najdem. Hele, tam je starý Huďas. Dej to sem, nebo je gol. Ale gol. Fauly. Přijdám. Ty nám dal zase gola, to nejde. Ško Energo Arena, pojď. Ježiš, no. Tak se nám takhle bude levej příští sezónu. Kvůli tomu. Hele, ty nejdeš na led, ty rozhodně ne. Ne, tady s tím mikrofonem, jo, s tím jdi do Superstar. Ne, já to neobejmu ani. Ale je to škoda, to moc bych. Ty jo, jak jsem to zpracoval? Půjde v klidu. Hej, no look! Hej, hej! Hej, hej, hej! Aj, fuck. Jsem myslel zegras, no. Hezky. Dělej, není čas, 10, hej! Hele, to bylo super ten no look, jak jsem to zpracoval. Viděl, máš to tam? Ježiš, to je super. Akorát jsem se tam rozjel jak hubík, no, ale nevadí. Hej! Ježiš, máš ty vole. Hattrick! Tam můžu se jít slíct, ty vole. Paká! Ty vole. Pourák! Pourák! Zeblu mi. Nebudu střídat. Podle nikdo snad neviděl. Protože to by si Pourák nezahrál normálně ani za chutíkov. Venco! Já! Ježiš, to je škoda. No tak ukaž se. Řekni mi, to je nádhera. Nikdo nechce střílet, já půjdu hrát. Nevadí, mě to nevadí, já to zvládnu. Já měl dobrou letní přípravu. Kolik jich tady je? To je... Promi, ona má bílou helmu, ne? Hezky mrtvík. Kdo se vrací, nevěří Golmanovi. No, stříhám. Víš, na nejlepší se vždycky čeká. A výborně si chytá, proč jsem tyknu. Děkuju. Proč jsem tyknu, ale to je škoda. A je to škoda, no. To je život, no. Život píše i smutný příběhy. Ježiš. Konec představení. Tak jdem domů. Tak co, Mertiku? Dobrý, ale. Byl jsi dobrý. Já jsem musel, ne? Hezky, čau. Hezky. Nazdar. Hezky. Hezky. Titul. Bude těžký. Prázdniny, ale se nemám. Prázdniny. Kdo to dal, bych měl tady prázdniny, ještě nemám.
A ještě ho udělat, super. Ještě jsi mě netrefil. Super. Děkuju vám za pozornost. Příští rok se vidíme znovu. Ahoj.